get some tequila. Takže baze lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tady máme další pokračování Lary. Skončili jsme tady naposledy, si Lara jen tak prolítla přes les. A máme tady městečko nějaký, kde tady lechtej lidi evidentně, jo. To jsme viděli v tom kanálu, tamhle vošklivým. Zabili jsme tady, nebo teda polechtali jsme, se omlouvám. Aha, ona tam... já jsem soli. To asi nebylo moc chytrý. Ještě jak jsem to zopakovala, to bylo tak dvakrát chytrý. Dobře, no, takže tudy. No, pojď. No, tak šikovná. Šikovná Lara. Tak, půjdeme dále. To bude bolet. Jo, to... Bum. Tak, schovej se ale, zase. Můžu použít luk? Já mám luk strašně ráda, protože... Přesně z tohohle důvodu. Ty jsi se mnou šikovná. Jo, dobrý. A tamhle to můžu nějak zapálit nebo něco, protože... Opravdu ještě nemáme hořící šípy? Ale co vím, tak nemáme. Neměli bychom. Ale budeme mít, to vím. Ne! Dobrý. Konečně v té hře je někdo víc levej než já. To je fajn, tyjo. Písíčko, viď, v pohodě. No. A tady na tohle jako vylezeš, jo. No dobře. Tak ona nevyleze, ale stáhne prostě celý letadlo takhle. Jo, jasný. Ne, jdeme dál. A teď přijde taková moc krásná scénka, která se vám fakt jako bude líbit. Chudá Klara. To tam dával prázdnou krabičku na zpátek, takový lidi bych vraždila. Jo, víte, co to znamená? Přesně, hořící šípy. To je to, o čem už brblám od minulého dílu. Au. No, jako, tohle bych fakt zažít nechtěla a kdybych něco takovýhle, jako, že bych si měla vypálit ránu, tak, jako, já bych přitom omdlela. Takže respekt pro Laru. Jo, to si nechám líbit, to jo. Shanty town near the Fortify Palace. I'm still coming down the hill. How did you get there so fast? Long story. I can see the town from here. Are you near that large gate? I'm heading towards it. It's the outside. Oh shit. Oh. Jo, takže zase tady bude plno failů. Doufám, že se na to těšíte. Já velmi. A jinak všimla jsem si toho náhrdelníku, co tady má Lara.
Jo, nemáme čas. Ano, přesně to jsem chtěla, aby se stalo. A v tom filmečku, tak ten náhrdelník ji tam dal i otec a je to tam jakoby i ukázaný a tak. Takže... pic. Ale no tak. Uhoř. Pic. Au! Neopičte se s ohněm, OK? Opičit se nesluší, víte to? Jako víte se jako ovce. Ne. Ne, to mělo být strašně calculated, ale úplně neskutečně. No way! Umři. Boom. Tak. A jdem. Headshoty. Jinak to nejde bez nich. Boom. Boom. Tak, už se toho chytám. Ale no tak. Ale no tak, no tak, no tak, ale když on se pohybuje strašně nelogicky. Boom. Boom. No tak, ale, a ne, tyjo, teda Natko. Tak. Dáme si lučík. Já jsem tam měla nechat ten tu výbušnou kravinu, ale to nevadí. Boom. No tak. Boom. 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 Tak. Si chceš hrát? Pojď hrát. No pojď. No pojď honem. No. Víc. Konec? Jo, to vím, nad tím si měním a tak, jasný. A tomu se nedostanu, já bych tam chtěla totiž naspátek. Tam se zapaluje taková jedna věc. Tamhle to. Jestli se nepletu, tak tamhle to by se mělo zapalovat. Ale já tam nestřelím. Nevadí. Takže. Městečko je polechtaný. Doufám, že už na další dobu by mi dali konečně pokoj. Kde mám myšku? Tady mám myšku. Tak. Luk máme vylepšený. Brokovnici, tady nám toho dost chybí. Puška. Režim dávek to já nepoužívám, takže... super, tady by se měli více nábojů. Poškození, rychlejší střelba. Tak když už jsme u toho, tak já si vylepším prostě tohleto. A budu vylepšovat postupně, tady asi evidentně už na nic nemám. Jo, takže to je vše. Budeme si pozbírat tady, obrat trošičku pár lidí. Tak my znetelní. Tak, takhle, hezky. Tak k tomu prostě patří. jo, ale připadalo mi, že tady bylo víc těl, ale možná to asi zmizelo, jak jsme byli v tom... Au. Jak jsme byli v tom... ohništi. Oh, super. Konečně máme tu brokádu a můžeme... Ano, přesně Natko, přesně, úplně to správné místo, metr vedle, než... Ale no tak, já jsem myslela, že tady bude něco schovaný, jo. Já taky mám, abyste věděli. Taky mám samopal. Který nevím používat, ale použiju ho. Správně, střílíš na správně. Přesně takhle. Ne. Nevysmívej se ostatním lidem, Natko. Ne, nedělá to dobře lidem. Lak? Ne, to není nefér, já měla lak, dobrý. Ano, Natko, stěžuji si na lagy. Přesně. Ne. Ne, no zabije mě tady takovej trapáček, že ne. Jo, přesně na to, přesně tak. No tak pojď. Dobrý, už uhoří. Já jsem si chtěla jenom v klidu projít, já jsem myslela, že tady nebude ta. Co to značí, hrobku? Snad ne? Já se teda ještě vrátím, ale o, tady je takový nenápadný žebříček, jo. Velmi nenápadné, koukám. Vázy. O, oh, sorry, vázo. Vázy. Vázy. Jo, tady se můžeme dostat tam, kam jsem říkala, že potřebuju.
A tady opravdu nic není, žádná kaška nebo tak, náboje, akorát koukám. Ale já koukám, tak není žádná kaška. A já teda, fakt si mě něco říká, že bych to fakt jako měla jít zapálit, takže... takže já si to tady slezu. Pojď, Lara, to zvládneš, hop, vidíš, tak šikovná holka seš. A prostě to tam půjdu zapálit, jo, v ráno. Dám si opékanou ránu. Muck. Tak. Oh, no way. To bylo. Vidíte? Vidíte to, co já? Já to úplně říkala. Říkala jsem to. Tak a teď můžu a teď to strhnu. Barabim, barabum. Uspánu. Za dokončení výzvy. Ne, to jsem nečetla správně. Ano, přesně tak. Já jsem si to pamatovala. Pamatovala jsem si to dobře. Protože pro tuhle jsem se vracela při každém hraní. Proto. jelikož vás to tam nepustí jakoby naspátek a musíte tam dojít takhle, tak já na to pokaždý zapomenu, ale jako nehorázně. A tenhle ten díl asi bude delší, protože tady je prozkoumávání toho města a já docela se často i vracím naspátek, protože jsem hlava dubová, vždycky zapomenu, kde jsem byla. Takže si dáme takový delší díleček. Proto jsem ten i minulý ukončila, protože pak bychom se dostali do nějaký části, já bych to nemohla ukončit a bylo by to prostě celý špatný. Takže proto. No uvidíme, jak to zvládnem, snad to zvládnu rychle. Protože úplně se mi tady tím nechce zabývat, víte co. Super, takže si vylepšíme puštičku. Já ráda. Tak a přesně tenhle ten úžasný pocit. Tady něco je. Přesně tenhle ten úžasný keška. 15 kešek. Přesně tenhle ten úžasný pocit miluju, když po ně přijdu a něco hledám a pak najednou tam objeví, že budu mít pušku novou. Nový look by byl hezčí, ale ten jsme dostali minule, pokud si dobře pamatuju. Nebo minule. Naposledy nějak tak. Další. Máme tady kus něčeho. Brokovnice, jo, taky si Natka nechá líbit, to se taky líbí Natce. Jo. Tak, Natka se tady krásně pochlebuje, to je jako fajn, ale určitě se zapomene na 300 milion věcí, jak se znám. Sice nerada, ale zapomene. Tohle město je hrozně rozsáhlý pro mě. Jako jsou horší hry, kdy musíte prohledávat fakt jako hodně a je to o dost horší. Ne, prostě tam vyskoč! Tak, víc. Já jsem v této hře jako úchylná strašně na součástky, ale fakt jako neskutečně. Natka úchyl, ty na součástky. Jou, barvím. Rána, ty, škoda, jsem si chtěla upéct. Upéct, ano, v osovkách. Tamhle máme, no tak, tamhle máme další náboje. Se obávám, že tady to prohledávání vás tak nebude bavit, že tady ten díl bude takový nudnější. Trefím jí? Já jsem čekala, že bude rychlejší, no dobrý, nechytím, no prostě nemám zabít vrány. PS tímhle pozdravu Andrew a muck. Jenom málo poštěstěných lidí pozná, na koho to myslím. Ano, tak. Tak, kdo chce, tak si to přečtěte, ale já to fakt teď jíst nebudu. Tak, tady přijdu k tomuhle, doufám, že tam bude třeba další brokovnice, prosím. Ne? No tak, nemůže to být, nemusí to být furt zlý, tak na mě. A tamhle, ne. Je tady někde nějaký ten paňáček zase, nebo paňáček, víte, co myslím. Ano, přesně tohle, ale nejdřív si to musím zapálit, tak. No tak. Nejhorší je, že to budu muset strhnout a já se obávám, že potud mi to nepůjde. Možná. Ne. Tak a tamhle je očividně hrobka. To je fajn, tyjo. Vůbec nic nestíhám, tyjo. Já fakt asi jako tohleto město prolezu ne tak podrobně, jako bych ho prolezala normálně při hraní. Protože fakt jako docela pospícháme, řekněme, ale prolezu to. Tak, tady máme další nějaký spis, tak kdo chce, tak se určitě stopněte.
Další tohle. Puška. 43, to 43, to nějak nesedí, nemyslíte? No. A keška. Já jsem viděla, že to tady nebude zablokovaný jen tak. Jojo. Já to znám, tyhle ty tričky, jako... Odbouchne to. Přesně tak jsem to chtěla, přesně takhle. Hop. Tady, fakt tady byly jenom náboje. Ale no tak. Krysa. Cítím krysu. Cítím krysu, ano, správně. Slyším krysu. Tak to mělo být. Vidím krysu. Tak, nakrajíme si krysu. Bum. Au, pálelo. Tak, něco se mi na tomhle nezdá, na tomhle kladkostroji, ano. Ale snad to nebude pást. Ne, jsem dobrá. Hop, přeskočíme. Tak, pojďme si náboj. Tady nějaká ta hrobka, evidentně, ale tam ještě nepůjdeme. Ještě si to tu projdeme. Já to natáčím i hned potom v prvním díle, nebo prvním předchozím díle. Proskoumej. Koníček. To mohlo být dynastie Yuan. Či pocházel z Kun. Made in China. To je smutný. Fake. Oh wait. It's a fake. Konečně máme zase strašně moc součástek. A to já si nechávám líbit, to jo. Opět jsem měla zase drop FPS, takže se omlouvám. Hop. A hop. Fuj. A tady odsud jsme přišli? Ne. Jo, přišli. Já jsem se vrátila zase na začátek, ty jo. Chytrá natka. Tady už vylezu, ale konečně to je dobrý, to je zkratka. Svým způsobem. A víte co? Já to tady projdu, celý to městečko si, a pak vám sestříhám úseky, kde jsem třeba něco našla, nebo tak, bych nezdržovala. útočná puška, takže tu si vyrobíme. Dokončeno. Bomba. A máme tady zkušenostní bod, takže ten si taky dáme. Dobrý, beru si tohleto. Tak a dám si rychlost střelby. Tak, hotovo. In Edo, Japan, traditional men's garments had no pockets. Mně se tohle to strašně líbí v této hře, jak hledáte ty objekty a ona vám potom k tomu něco řekne, to se mi hrozně líbí. Keška. To je ten pocit, když si myslíte, že uděláte pro parkour. Tak já jsem chtěla původně, jo, než jsem spadla tady, tak jsem chtěla vyskočit jako na tohle. A stalo se přesně tohle, takže tímhle, tohle ne úplně padá. Takže touhle cestou asi úplně ne. Super. Ano, konečně. Dorážička cípem. Barevím, barebum. Wow. Já jsem je zase někdy aktivovala tím, že jsem někam vešla. Ne! No tak! Vážně! Spiderman! Dobrý. Někdo? Ne, dobře, fajn, takže pokračujeme dále. Já jsem omylem vlezla, kam jsem neměla při prohledávání, takže prohledávání pro mě pro dnešek končí a budeme pokračovat příběhu. Nejsem pasty, ticho. Tak pojďte, no. Když chcete. Ale no tak, vy jste každý šel z jedné strany, to je nefér. Nelogický. Dělej, tak.
To bylo pěkný. Ale no tak. Když ty můžeš mačetama, tak já můžu cípem. Fuck that. Já. Si brokádu radši, ne. To nikdo neviděl. Tak. Ne, slop. A, zabila jsi ho. Jo, nevím, co jsme udělali, ale udělali jsme to dobře. Taky svůj look. Aha, tam nikdo nestal, já jsem si to spletla. Ne. Co se jako myslíš? Ne. Nečekal, co? Ne, počkej, to jsem zase nečekala, já moment. Tahle hra se mi vůbec nelíbí, mě tady strašně šikanujete. Já si připadám, šikana. Když můžete vy, tak já můžu taky. Bum. Bum. Ty další někdo? No, tenhle zlíček. Přímo do rozkroku. Proč mám speciální body za to, že střílím někoho do rozkroku? Myslím si, že to je pro ně cennější kolikrát než hlava. Ale no tak. Šikana. Kolik sobě sneseš ran? No tak. Dobrý, Laro, v pohodě. Dobrý, ne? Když konečně můžeme jít dovnitř, ne? Jo. Tím si to otevřu. Takže jsme tady měli krásný boj a tímhle tím bych to ukončila. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, i když byl jako docela dost o tom prozkoumávání a tak dále. Avšak v příštím díle budeme pokračovat dál a já se tady s vámi rozloučím a zatím čus! Oh my god, divoký prase! Oh, dohaj. Já jsem sem vlezla. Já jsem sem vlezla do nějaký hrobky. Takže ještě sem hodíme do toho videa hrobku, tak. Bum, tak. Přesně, Laro, nesmíš se toho bát. Já mám taky luk, aby si věděla, jsem tím tisíckrát lepší, protože jsem sakra Lara. Už to pochopíte. Až se možná začneš trefovat, Natko. Jo. Pak možná. No pojďte. Střílíte do zdi. Já vím, že taky tak střílím, ale... Ale úplně ne... Neschválně. No tak pojďte, banány zdarma, pojďte. Jo. Bum. Dobrý. Spokojený. Tak, všichni dostanou svoje banány, tak, tady máš banán, tak. A jo, máme tady nějaký... další oběti. No, to zjistíme třeba. A koukám, že to byla jenom takováhle hrobka, že to nebylo nic, jakože, že bychom něco museli vymyslet, že to bylo jenom prostě, že na vás naběhnu. O, ale tady vidím kešku. Ne, tohle bude ta hrobka. No jasně, to je to, co jsem tam dělala.